senhor Alcunzinho Chibate, městež posvíl za dobrožně slídem, že přidávno dostal opravdu všichni. Záleží ovšem bude na zkušenostech a také na délce praxe vyučujícího. Zatímco těmi zkušení se polepší maximálně o 100 korun, i s nejdelší prací tak až o 1500 korun hrubého měsíčně. Zvýšení mezd učitelů dojde na 4 miliardy korun, 3,5 miliardy půjde učitelům veřejných škol a školek. Zbytek pak je soukromým a soukromým. Jeden z nejmocnějších úředníků v zemi, bývalý ředitel Národního bezpečnostního úřadu a později šéf státní firmy ČTÚ Tomáš Kadlec, dostal na účet 30 milionů korun, které zřejmě pocházejí z trestné činnosti. Tvrdí to vrchní státní zastupitelství v Praze. To se už před pár lety obrátilo na švýcarskou smlouvu, kde pan Kadlec má nějaký účet. Na spolné miliony však švýcaři upozornili podle serveru aktualně.cz až teď. Původ to něco, tím Kadlec nechce vysvětlit. Je to příběh o vysokém státním úředníkovi, ze kterého se stal multimilionář. Tomáš Kadlec, původní ředitel jednoho z odborů bezpečnostní informační služby, za premiérování Miloše Zemana pak vedl Národní bezpečnostní úřad. Později za Stanislava Kruse řediteloval v mocném státním podniku Čepro, ze kterého měly zmizet opravdu velké peníze. A to kvůli nevýhodným smlouvám, které prý Kadlec uzavřel. Já se doloučím, že bylo plánováno způsobit škodu až nejvyšší 5 miliard. Všech lidí, o nich všechny pana Kadlece. O hromadu peněz měl mít zájem známý odsouzenec na útěku, Radovan Krejčíř, který prý Kadlecovi jako všimné poslal na český účet za 2 miliony korun. Kadlec ale tvrdil, že peníze jsou od jeho tchyně. Kadlec teď stojí kvůli 100 milionovým únikům z Čepra před soudem. Vyšetřovatelé přitom už před lety pátrali i po jeho zahraničních kontech. Až teď se ozvali Švýcaři, něco našli. Kadlecovi v roce 2003, v době, kdy šéfoval Čepru, někdo poslal na účet do Švýcarska 30 milionů. S nejvyšší pravděpodobností jde o výnosy trestné činnosti, které je potřeba zajistit ve prospěch poškozeného, to znamená společnosti Čepro. Tomáše Kadlece jsme zastihli tady v Budovské ulici na Praze 6. Mluvit s námi, ale nechtěl. Informaci vůbec komentovat, protože oni neví. Původ peněz bude muset Kadlec vysvětlovat možná už příští týden soudu, kde proces s ním pokračuje. Jiří Pánek, Televize Nova. Historicky největší výstava diamantů v celé střední Evropě začne už tento pátek v Praze. 10 dní budou značky metropoly drahořavy za 500 000 000 korun. Za přísného utajení dnes vyrazila první zásilka nenápadného osobní autě, které jste ráno mohli potkat na dálnici D1 nebo v centru Prahy. Karo! Karo!